Hezký, dobrý a hlavně sváteční večer, přátelé, tak je to tady. Jsou tady letošní svátky, ty nejkrásnější v roce a samozřejmě začínáme tou první adventní nedělí a já si myslím, že u mnohých z vás už na věnci svítí první adventní svíčka. Doufejme, že ty příběhy, které jsme pro vás pro sváteční čas připravili, tak navodí takovou tu příjemnou atmosféru, která je v tom letošním roce víc než důležitá. Tak ale teď už pojďme k dnešnímu příběhu. Napsala nám ho jedna ze dvou sester, podotýkám taky hlavně dvojčat, a jmenuje se Rebeka. Rebeko, hezký večer. Hezký večer. Dvojčata. Dvojčata jako Cumel, trošku každá jiná, ale obě dvě hezké, tak možná je to výhoda nebo nevýhoda. Já to vezmu teďka trošku z jiného konce. My jsme měli ve škole, když jsem chodil na základku, dvojčata, kluky, ale ty byly fakt jako vejce k vejci. To bylo prostě úplně neskutečný. Má to výhodu, když jste každá trošku jiná a přitom jste dvojčata? Tak jako nějaký výhody to má, ale někdy ne, protože ona vždycky byla taková na učení a já byla vždycky taková do světa. Jasně, takový rebel trošku, ano. Přesně tak. Vy extrovert, ona introvert. No, ale zase na druhé straně, alespoň kluci, když s váma si něco začnou, tak mají jistotu, která to je. To je ta pointa. Kdybyste byli úplně stejný, tak to bych malinko lavíroval. Tak ale teď k tomu vašemu životu, protože vy jste přece jenom jako dvojčata fungovali, vy jste taky byli stejně oblíkaný, i když každá jiná a tak dále. To už nechám na vás. Jak to fungovalo, to vaše dětství? Tak my jsme do 10 let měli fakt nádherný vztah spolu se sestrou. To jsme byli fakt nerozlučná dvojka, fakt jako... To bylo super, ale pak se to nějak začalo trousit, no. A začalo to poklesávat všechno a měnit se situace doma a... Když vezmu vlastně ty věci, které jste napsala, já vím, že se o nich nemluví zrovna hezky, ale přece jenom vy jste vykreslila maminku a tátu jako úplně ideální rodiče, že jste to měli, to dětství vlastně tak hezky, jakože, já bych řekl, poeticky provoněný vlastně a takový barevný. Maminka vás vlastně vedla k takovému tomu holčičímu životu. To jste popisovala, že vás vlastně učila ty holčičí věci, tak jak to má být. Ano. Jak si to holčičky užívají s maminkou, takový ty princeznovský roky a vůbec to všechno okolo, kdy s mámou vlastně blbnou, protože maminka samozřejmě plná energie ji věnovala vám, ať už je to takový to vaření, uklízení, starání se. Je to jedno z nejkrásnějších období, no. Je to prostě nádherný, když jako ta maminka vám věnuje vlastně veškerý čas a snaží se jako z vás udělat ty nejkrásnější princezny a vy se tak jako cítíte a vlastně jako cítíte se jako v té pohádce. A co táta? Jakou roli měl táta v rodině? Kromě toho, že vydělával peníze teda. No tak s tátou jsme taky vždycky měli jako skvělý vztahy, ale přece jenom jsme holky, tak vždycky jsme byli blíž k té jako mamince, ale prostě tatínek, toho jsme taky milovali a milujeme hlavně, že jo, taky furt. Rebeko, mě by zajímalo, když jsou ale holky dvě, tak jestli, i když jsou to vlastně na jedné straně sourozenci, dvojčata, tak jestli se nějak předrodiči předhánějí v tom, jako která je šikovnější, není, anebo to plyne tak nějak jakože normálně. Mě by zajímalo fakt, protože když je mezi dětmi už nějaký rozdíl, a je jedno, jestli rok nebo čtyři, už je to prostě jiný, ale když jsou to sourozenci úplně na krok. Ono, jako já jsem to třeba ze své strany měla tak, nevím jak sestra, že jsem se chtěla ukázat, jakoby, že jsem něčím výjimečná a že jsem chtěla jako ukázat, že já mám něco, co ona nemá, protože furt jakoby, jsme měli stejné narozeniny a furt se všechno točilo, že furt jsem se sestrou. A kupovalo se tričko, tak bylo stejně stejný. Přesně tak. Jakože vlastně, fakt to říkám, jako možná je to jenom má nějaká paranoia, ale že vlastně člověk fakt jako ví, co bude, protože jakmile, a teďka to řeknu jako banálně, jakmile jedna z vás rozbalí dárek, třeba pod stromeček nebo k narozeninám, druhá ví, že to dostane taky, jako to je tam není žádný rozdíl. Když je mezi těmi sourozenci rozdíl, nebo když je to aspoň kluk a holka, tak je to prostě jiný, jako tady v těch věcech.
Hádali jste se někdy se ségrou a teďka už myslím samozřejmě v tom pozdějším věku třeba skrz kluky nebo... Ona byla vždycky sestra taková zamlklá, takže tam jsem se jako nemusela bát, že by tam byla nějaká jako hrozba. Aha. takže když jste si našla kluka, tak prostě byl váš a ségra, to no, si malovala třeba. Řekla, fakt až takhle to máte. No, ale jako my jsme nikdy neměli stejný vkus na kluky, že jako by každá má odlišní typy, že já jsem asi spíš taky na ty rebely, když jsem taková. A zájmy jste třeba měli v něčem stejný, jako nevím, třeba, já nevím, muzika, filmy, nebo tak jako rádi jsme spolu koukali na filmy. Jo. Že jsme měli stejný jako zájem o filmy, že jsme koukali na ty stejný, tak jsme vždycky si udělali takový večer, vždycky jsme měli určený dny kdy. No a jinak spíš to bylo taky, že já jsem vymýšlela ty hloupější věci. A ona šla. To řekla elegantně. A ona šla spíš za těma jako co jí přinesou něco do života jako. Jasně, takový ty důležitý. Ano. Přesně tak. Sestra vzdělaná, sestra méně vzdělaná. Ne, to si teď dělám legraci, protože vy jste na tom stejně, ale člověk míní a samozřejmě některé věci se mění. To, co si uvědomujete teď, když jste plnoletá, tak si člověk neuvědomuje, když mu je třeba 7 a 6 a tak. A vy jste hezky popsala ty věci, které právě do toho dětského světa vlastně až tak moc nepatří. A to je vlastně pozorovat, že se něco doma děje, že se něco mění. A mně se líbí, jak jste tam psala o tom, že maminka byla víc unavená, polehávala a tatínek vlastně tento kamufloval tím, že říkal, že potřebuje nazbírat energii na druhý den. Dneska s odstupem času, jak se na ty chvíle díváte tady na to, co vlastně člověk jako dítě nevnímá, necítí? A... No, teďko mi to takový, že jako člověk už to víc chápe, nebo jako nechápe, ale popral by se s tím trošku jinak, že v té době, kdy jakoby se to dělo, tak jsme byli přece jenom děti a bylo to pro nás taky jako zmatení, proč maminka najednou si s náma nehraje, proč najednou ta maminka není tak veselá a energická. Že jsme jako z toho byli i my sami smutní, že takhle jsme. Teďkom, kdyby se to stalo v téhle situaci, tak si myslím, že na to máme úplně jiný názor, chováme se i jinak. Fakt? A myslíte si, jako, že by se člověk choval třeba jako, já nevím, ukázněněji, nebo já nevím, jako, že by tak nenaléhal? Přesně tak, že by jsme jako prostě do toho šli s rozumem, že by jsme jednali s ní s rozumem a spíš by jsme se jakoby užívali každou chvilku jako s ní a v té posteli, že bychom jako koukali třeba na filmy a ne se furt jako toho tatínka pídili proč a proč je tamhle to a že chceme tam to a tak. Jste nikdy nedostali vlastně jasné odpovědi, že jo, když to tak vezmu. Berete to trošku jako podraz anebo naopak to už dneska chápete? Tak jak se to vezme, no, ono spíš teďkom chápeme toho tatínka, že to musí být těžký najednou na to zůstat sám a oznámit to dětem, že vlastně maminka jako odešla, že je nemocná, to si myslím, že jako není úplně lehká jako situace a že i jeho samotného to zlomilo a potřeboval čas na to, aby tu informaci mohl podat i nám. No. Jasně. Jste popisovala takovou hezkou historku v tom mailu o tom, že maminka, když jednoho dne přišla bez vlasu, tak samozřejmě to bylo kompenzováno jejími velkými naušnicemi a namalovanou pusou a očima a říkala, že to je moderní. A vy jste prý s Erikou, se sestrou, se ho stříhali taky. Je to pravda? Je to pravda, no. To teda kudák táta, teda musím říct. Ne, je to takový hezký souznění a musím říct, že byť se tomu teďka už usmíváme, tak v té chvíli. A teď se dostávám k tomu, co jste právě napsala. Maminka poprvé jste ji viděla plakat, když vás viděla ostříhaný. Vy už jste to nepřímo řekla, ale ta situace taková je. Jednoho dne maminka odešla do nemocnice a z nemocnice už bohužel se nevrátila. To byla snad asi nejhorší situace, co jako se nám stala. No. Hlavně jsme byli malí a vypořádat se s tím bylo těžký, no, protože tatínek nám nenahradí tu princeznu a tak, že jo. Přece nám je to chlap. Jasně. Co sestra, jak jste to brali jako sestry doma? Protože vy jste tam psala, že vlastně tam začal ten bod zlomu vlastně toho vašeho vztahu. Ono, mně spíš přišlo, že ta maminka nás jako stmelovala. Že jakoby nás vedla k tomu, jak se máme k sobě chovat.
A potom, když už tady jako nebyl nikdo, kdo by nám ukazoval tu cestu, tak se to nějak rozdělilo a my místo, aby jsme drželi spolu v té těžké situaci, tak jsme začali žít dobře svůj život. A to byla asi ta nejhorší věc, co jsme mohli udělat, protože si myslím, že jsme jakoby potřebovali každá druhou. Určitě, já si myslím, že to taky, ale člověk si to ze začátku asi opravdu úplně neuvědomuje. Mě zaujalo to, že vlastně ve vás se probudilo to rebelství, asi Rebeka, tak rebelství. U Eriky to byl ten opak, že se fakt uzavřela do sebe, doslova do písmena, a ponořila se do knížek a do učení a tady do těch věcí. Jak jste přijali vlastně tu věc, kdy táta se rozhodl, že vlastně to nezvládá, nebo já nevím, jak to popsat, a odvezl vás k vaší tetě? My jsme to v tu chvíli jako brali jako podraz od něho. Mm-hmm. A protože jsme přišli o maminku a najednou prostě máme přijít i o tátu, že to bylo takový, že... A o svůj pokojíček a o všechny ty věci. Přesně tak, že jsme jako tam, kde jsme vyrůstali a měli jsme tu poslední vzpomínku, tak on nás odtamtud vzal, no. Mm-hmm. A hodil nás někam, kde to pro nás nebylo úplně cizí, protože furt jako to, ale bylo to tam jako cizí. Jasně. No tak je to maminčina sestra, je to pro vás dobrá teta. Navíc je to dáma, která teda vychovala 4 děti, takže vás tam najednou bylo 6. To musí být bezvadný, a by člověk žije na statku mezi zvířatama, tak je to fajn. Víte, co já mám návrh? Říká se, ve dvou se to lépe táhne, a my jsme stáli na začátku před takovým rozhodnutím, jestli když dvojčata, tak tady mít 2 sestry za ráz. A nebo podle jakého klíče vlastně rozhodnout, která tady bude první. Protože vy jste sice ten příběh napsala, ale je pravda, že já si myslím, že prsty v tom má i Erika, že jste to psali spolu, protože vám jde o společnou věc, je to tak? Přesně tak. Tak ji zavoláme? Ano. Eriko, prosím. Dobrý večer. Dobrý večer. Posaďte se. Jedna, co chtěla do televize, druhá, co nechtěla do televize. Přesně tak. Ano. Jedna extrovert, druhá introvert, tak musíte to tady vydržet, hele, ve dvou se to lépe táhne. Holky, to, že vám to sluší, a to, že říkám holky, neříkám slečny nebo dámy, tak jednak vám bylo čerstvě 18, proto tady vůbec můžete být, a na druhé straně holky vám říkám, protože u nás v Brně se to takhle říkává, vždycky. A ten váš život je takovej holčičí. On je to na jedné straně holčičí život plný lásky, holčičí život plný vzdoru, možná taky vzteku. A teď určitého pochopení a naděje, což je strašně důležitý. Ale Eriko, my jsme vás to nechali poslouchat, to, co říká sestra, tady není žádné tajemství. Když vezmu ještě u vás to dětství, tak vnímáte to stejně tak, jako to vlastně popsala Rebeka, že maminka vlastně byla tím tmelidlem, jako tím spojovadlem vlastně toho vašeho vztahu, a že dokud tady maminka byla, tak to bylo všechno v pořádku? Určitě, tak ta maminka, jako myslím si, že maminku nenahradí nikde v životě. A to pokud dítě ztratí jednoho ze svých rodičů, tak změní úplně jako pohled na svět. Ta maminka pro nás byla všechno, protože, jak říkala tady Rebeka, starala se o nás, věnovala nám svůj veškerý čas. Takže je to hrozná rána, no. Obzvlášť jako pro dítě, který jako nechápe, co se vlastně stalo, a doteď jako nevíme 100% odpověď. Je to hrozno. Víte, když nad tím přemýšlí člověk zvenčí, tak si právě říká takovou tu... Nechci říct úplně modlitbičku, ale že já jsem to tady dneska řekl, ve dvou se to lépe táhne. Tam by člověk čekal, že v takovýmhle okamžiku právě naopak dojde k tomu totálnímu propojení. A teď budu říkat nejen sester, ale právě těch dvojčat. A u vás se toto nestalo. U vás se toto nestalo, což prostě pro mě je třeba překvapením, ale já jsem nezažil nikdy takovou situaci mít vedle sebe dvojče, takže to neumím ani vlastně jako nějak popsat. To jsou jenom domněnky. Proč jste vlastně se rozdělili? Proč jste byli každá jinde? Proč vy jste se zavřela, když to teďka řeknu nadneseně, v pokoji, když to sestra zbourala to, co mohla?
Záleží, jak to člověk veme. Já jsem takovej člověk hodně citlivý a když se mi stane něco takového, tak já se prostě uzavřu do sebe s depresema v pokojíčku. Radši si čtu nebo dělám cokoliv něco jiného, než abych byla mezi těma lidma. Ale sestra je taková, že si to vybíjí právě v té společnosti a každému pomáhá něco jiného. Mně třeba pomáhají knížky, sestře, zábava, přátelé. A mě to tak vyhovovalo. A proto jsme se asi tak odcizili. Když jste odjeli k tetě, respektive když vás tam táta odvez, ono je to jiný, kdyby vám bylo 15 a už jste to trošku vnímali, jiný je to v 10 letech. Mě by zajímala ta situace na statku, protože sice na jedné straně zvířata, spousta vašich bratranců a sestřenic, ale prostě bez toho svého, jako domov je prostě domov a pokojíček je pokojíček, to prostě tak je. Pro nás jako ještě děti v tu dobu to bylo zajímavý, protože, jak říkáte, byli jsme zvyklí ve svém pokojíčku a najednou přijedete na statek, kde je plno zvířat, plno lidí. A změnil se nám úplně styl života. Musím říct, že jako děti nás to tam asi bavilo. Určitě. A teď? A teď postupem času, jak člověk potřebuje svoje soukromí, tak to tam bylo na zbláznění, abych jako pravdu řekla. My jako děti, já jsem tam jezdila na koních, já jsem doteď miluju koně a... Vy máte dokonce nějakýho, že jo, toho svýho? Ano, ano, ale stala se mi taková věc. Měla jsem úraz, kůň mě schodil, měla jsem zlomený kůstky v zápěstí a od té doby se bojím nasednout na koně. Tomu rozumím. Ale je jako to krásný děti... zvíře, ale velký zvíře. Ano, tak. Přesně tak. Ale jako děti jste si to prostě užívali. Ano. A postupem času to bylo horší a horší. No zeptám se jinak, chcete žít na statku? No. Do budoucna? Už ne. Asi už ne. Takže žádnýho chlapa, který má statek a podobně. Žádná taková láska. Městský typ prostě to bude. Přesně tak. To je hezký. Tak v tomto máte jasno a jste zajedno. A holky, teďka je takový ten důležitý moment vlastně. Odcizení se, rozdělení se, ale táta vlastně se rozhodl, že tu situaci nezvládá, odveze vás k tetě. Je tam zase taková nějaká ta určitá revolta, ale tak, jak jsem pochopil, teta je trošku taková direktivní, taková vládkyně. A ono to jinak nejde, teda mít doma muže a 4 děti a pak ještě dostat od sestry 2 dcery, 2 dvojčata. To musí být teda tak. To zase jako obdiv tetě, pokud se na nás dívá. Nicméně tam se ty vaše životy zase spojily. Později, ono to nešlo hned, ale spojily. Je to tak, že jste začali dospívat a že jste si začali uvědomovat, jak některé věci v životě prostě fungují a naopak, jak některé věci v životě nefungují? Určitě, no, protože my, když jsme jakoby měli v sobě ten strach, vztek, nebo jak to jakoby vyjádří, jsme ztratili maminku, tak jsme prostě v sobě měli prázdno a tety lék byl prostě, aby jsme šli pracovat. Takže když teta viděla, že se s námi zase něco jako děje, že zase na to vzpomínáme, tak nám dala vyplejt třeba zahradu, yes. Aby jsme tím zapomněli na to, jenom že... Přesně tak. Porojit krávu. Jo, to je super, tak zase jste připravený pro život. A jak nám právě dávala takovýhle úkoly, tak v tu chvíli jsme si nějak jako uvědomili, že jsme na to vlastně sami, že i ten tatínek jako vlastně není tak často s náma, jako by měl být. A tak jsme zase potřebovali jedna druhou, no, tak jsme se zase našli nějakým způsobem tu cestu. Tady u vás pořád platí nějaká pořekadla přísloví, v nouzi poznáš přítele, tak tady je to v nouzi poznáš sestru zase. Najednou se to propojí. Holky, já jsem to říkal vlastně před chviličkou, že sice napsala jedna z vás, respektive odešlo to z vašeho facebookového profilu, nicméně ta druhá v tom má prsty. A já si myslím, že to vaše rozhodnutí přijít dneska sem není samo sebou. Já vím, že teda máte nějaká překvapení, ta překvapení si ještě necháme, to na ty je dostatek času. Ale vy jste měli jednu velkou prosbu, aby sem dneska přišel táta. Musím říct upřímně, že tátovi se sem nechtělo, ale ne, že by sem nešel kvůli vám, že by na vás byl naštvaný, že jste ho pozvali do televize, ale
platí to, co jste vlastně napsali, že táta se nějakým způsobem izoluje, že se asi stydí, obává? Vy si fakt myslíte, že se stydí před váma, že to jako nedokázal, že se prostě nedokázal postavit tomu životu tak, jak jako prostě měl a že vás, použiju teďka hnusný slovo, odložil? Nechci říct slovo odložil, ale jak bych to řekla, prostě selhal jako člověk pro všechny. Mm-hmm. A my jsme jako se sestrou chtěli vědět tu pravdu, co se stalo jako s maminkou. A vždycky od toho utíkal, nechtěl to s náma řešit, vždycky řekl, byla nemocná. Jasně, ale, neřekl, vy vlastně nevíte, Nikdy neřekl na co, bylo prostě ten... Tou příčinou. Takže člověk se vlastně celý život jenom domnívá, to znamená, vy 8 let přemýšlíte nad tím, co se stalo a tak dál. Já vás zase chápu v jedné věci, to, co jste asi napsali zase společně, že člověk by měl znát pravdu, protože se podle toho může taky zařídit pro svůj život, protože přece jenom jste mladé ženy, jednou budete ve věku vaší maminky a člověk, pokud jsou to některé věci, které můžou být spojeny i s dědičností, genetikou, tak je dobrý je samozřejmě jako sledovat, zaměřit se na ně, což s váma souhlasím. Takhle by to mělo být. Chlapi si to někdy neumí domyslet v té hlavě, neumí si to poskládat. Já proč to říkám celý? Já se nechci táty zastávat, ale já si myslím, že to není úplně selhání. Jenom táta se dostal do stejné situace jako vy, se kterou vlastně vůbec nepočítal. A byť na ní byl asi víc připravený než vy, protože to mezi vás tak nějak jako dávali s takovým jiným puncem, prostě to víc maskovali. Táta asi určitě viděl, že maminka je vážně nemocná. Tak asi neuměl uchopit to, co říká Erika, pojmenovat to, bavit se o tom. Třeba ho to prostě dlouho bolelo. Stále vzali osud do svých rukou a chcete si s ním o tom promluvit. A nejen o tom. Těch věcí je spousty. A teď se vrátím k tomu, že táta nakonec tedy přišel. Přišel a já mám pocit, že si pořád bude vyčítat to, co se stalo, že to nezlá. Prostě on o tom mluví pořád do kolečka. Pozveme ho? Určitě. Asi to nebudete mít lehký. Tak, uvidíme. Tak táto, pojďte za náma. Dobrý večer. Dobrý večer. Pojďte za náma. Ahoj, taky. Tak. Pusinky zakázaný, jak já říkám. To je jenom, ne že by táta nemohl dát dcerám políbení nebo tak, ale přece jenom někteří diváci jsou přísní a říkají, že pořád je ta situace, jaká je. Takže i rodina by se měla chránit a hlídat. No, nicméně máme vás tady a Honzo, já jsem vám udělal takové antré, že se kajete a že pořád nejste spokojený vlastně sám se sebou. Víte, když je adventní čas, když máme první adventní neděli, ono vlastně svým způsobem to člověka motivuje podvědomě k tomu, aby některé věci už konečně vysvětlil, řekl, zbavil se jich. Vy jste říkal jednu takovou hezkou věc, jako že milujete svoje holky nade vše a to je, myslím si, to nejvíc, co může táta prostě říct o svých dcerách. Když začnu tím těžším, tak se zeptám na to lehčí. Jaký to bylo, když se vám narodili dvojčata? No, tak v začátku to bylo nejdřív jakoby překvapení velký. Jakoby dobrý pocit, ale pak jakoby taky veliký otáčení, veliký snažení. Jasně. Všechno bylo tak, jak má být. A postupně jak rostly, tak prostě bylo dobrý, no a pak přišla ta jakoby smutná zpráva, že jo. Jasně, ta horší část maminka života. Prostě onemocněla, vleklo se to a už se s tím pak asi nedalo nic dělat, tak to prostě takhle
Skončilo. Já jsem byl postavený před hotovou věc. Udělal jsem nějaké rozhodnutí, ale možná z dnešního pohledu třeba nebylo úplně správný, nebo v tu chvíli... Konzultoval jste ho s někým? Bavil jste se třeba se svojí mámou, s jejich babičkou, nebo... Víte, jako mě by jenom zajímalo, jestli je na to člověk úplně sám, protože s kým jste se určitě bavil, je vaše švagrová. Je teta vlastně, která holky potom celý ten čas vychovávala, ale byl ještě někdo, kdo názorově vám pomohl v tom rozhodnutí, nebo... To by mě strašně zajímalo, když se člověk dostane do takové prekérní situace. Chápu, na jedné straně musíte pracovat, vydělávat peníze, na druhé straně máte doma dvě holčičky, ty potřebují tu péči, protože není jim 14, aby se o sebe mohli nějak postarat. Nebylo, no. Tak tam prostě jako máma mi taky poradila, ale se švagrovou jsem to hodně jako rozmlouval, která jako by potom dala i tu nabídku. Mm-hmm. Postupně se to vleklo, já jsem to prostě nestíhal a nějak samozřejmě mi radili i nějaký takový různý lidi v práci nebo známí, který každý má svojí hlavou svůj názor. Jasně. Ale ta švagrová byla taková jako asi nejdůležitější hlas a navíc i ta nabídka vodní, že... Taková racionální prostě. Jakoby racionální řešení, který jsem v tu chvíli viděl, jako, že by mohlo být takový jako nejpřijatelnější pro všechny strany. Samozřejmě jsem je jako navštěvoval, když to šlo, ale prostě to kolikrát nešlo. Já jsem se musel věnovat hodně zaměstnání a splácet hypotéku a taky tam bylo nějaké nedorozumění a člověk byl na jiný vlně trochu, než oni, když... No. Nedorozumění. Bylo velký to nedorozumění? Malý? Tak se to možná jakoby nějak stupňovalo, narůstalo a... Já jsem taky nebyl v pohodě, protože když člověk přijde z práce, kolikrát není úplně v pohodě a... A víc doma nikdo nečeká. No. Mě by zajímala ještě ta jedna věc a potom od toho tématu už půjdeme pryč, ať vzpomínáte jenom v tom hezkém. Když se člověk dozví u partnera, u partnerky diagnózu, která později je vidět, že je prostě už definitivní a že to dopadne prostě fatálně, že to skončí tak, jak to skončí. Byla to dohoda, že to budete tajit holčičkám vlastně celou tu dobu, co to půjde? No, my jsme do poslední chvíle mysleli, že to takhle neskončí, jako, no, že prostě se to nějak vleklo, že jo, ta nemoc. Byla i na operaci a jako v jednu chvíli to vypadalo docela nadějně, ale pak prostě nějak se to zlomilo a to zdraví selhalo a ta dohoda, bavili jsme se o tom. V podstatě tak nějak mi tam nechala jako otevřený vrátka, jakože se prostě musím postarat, no a jak to půjde, tak to půjde. Honzo, proč chlap utíká, proč táta utíká od tématu, když za ním dcery přijdou, a teď nemyslím ty desetiletý holčičky, ale myslím třeba v 15, v 16, v 17 a chtějí vědět, na co jich máma zemřela. No já jsem jako něco třeba naznačoval a prostě... A nikdy jste to neřekl konkrétně? Já jsem to nějak chtěl jako úplně uzavřít tu kapitolu a už se k tomu... Nevracet. Nějak to nevyvolávat. Ale nebylo by právě lepší to jednou provždy říct? Maminka teď zemřela na to? No, teď už jsme dospělí a teď jako, máme právě. Už je to jiný, že jo, když jsou starší, tak samozřejmě už je to... Je to těžký pro vás to říct teď? No, tak teď už tolik ne, no, protože byla nemocná. Tak to řekněte. Prostě jak se to vleklo všechno a bylo plno trápení s tím. Člověk prostě nevěděl dne ani hodiny, jak to bude, no prostě umřela na dlouhodobou rakovinu. Holky si to myslely samozřejmě, takže... Člověk asi vydedukuje, když zjistí, že maminka přijde o vlasy a přečtete si, co dělá chemoterapie a podobně, takže... Tam člověk s těmi věcmi zachází tak, jak zachází. Uplynulo 8 let
8 let a vaše dcery jsou, Honzo, dospělé. Ano. Vaše dcery se už snaží zařizovat si ten život podle sebe a možná proto, že jsou dospělé, tak vidí nešťastného tátu, který se jim pořád vyhýbá a tátu, který vlastně neví, z který do který, jak uchopit život. Víte, jedna fáze života, a teď to říkám sám za sebe, ať se stane v životě cokoliv. Jedna fáze života je ta přítomná, kdy tady člověk je. A potom je druhá fáze, řeknu paradoxně, života, kdy tady člověk není a zůstávají tady ti, na kterých nám záleží. A já si prostě osobně myslím, že ať je to jakkoliv, tak ti, kteří tady zůstanou, tak by měli být znovu šťastní. V jakékoliv podobě, se svými nejbližšími, ale v tom svém životě by měli jít prostě dál. Víte, vy hodně pracujete pro to, abyste holky podpořil na škole. To jste udělal. Holky budou příští rok končit školu. Jestli půjdou dál na vejšku, to je prostě na nich, vy jste na to připravený. Víte, co je zvláštní, a teď se usmívám, když dvě dospělé dívky, a teď poprvé říkám dvě dospělé dívky, které napíší do televize proto, že chtějí, aby jejich táta začal zase fungovat, aby začal žít, aby jejich táta byl šťastný. Je to smutný. Vy jste se naučil v životě věci maskovat. Vy jste se naučil některé věci neříkat, skrývat. Víte? Protože jsem s tím nemohl vlastně nic dělat. Já vím, ale víte co? Vy jste se to naučil tak bravurně, že to neříkáte nikdy v ničem a pořád máte pocit, že jste jako chlap, jako táta selhal a že nemůžete těm holkám dát další ránu a tak dále. Ale takhle to není, to už nejsou desetiletý holčičky. Oni už ví o životě stejně, jako víme my. Samozřejmě nemají ty zkušenosti, nemají ty prožitky, ale ví, jak svět funguje. Jo, jo. Vaše dcery jsem napsali, protože pro vás mají překvapení. Dvě. Nebojte, nebudou se vdávat, nejsou těhotný, nic takového. Nemusíte chystat svoji vzduchovku. Nemám vzduchovku. Nemáte vzduchovku, dobře. Musím vám taky říct, že jedna kluka má, pokud to náhodou nevíte jako táta, ta druhá teda kluka nemá. Ale to je normální, ta má knížky, takže to je... Já jsem spokojená. Ale Eriko, to byla jenom taková suvka. Já si myslím, že víte sama dobře, jak je to s Rebekou, jak je to s váma, ale to neznamená, že se nakonec nebudete vdávat jako první. To prostě jako vůbec není po platný době, protože Rebeka by mít zase další dva kluky třeba do té doby. Holky, mohl bych vyprávět já, ale překvapení je na vás. Začneme tím prvním. Tak já si vezmu to první. Když jsme se bavili s další rodinou a blízkýma i z dálky a prostě jsme se snažili zjistit, co s tebou je a proč to všechno, tak k nám bylo řečeno, co pro nás jako není překvapení. My jsme rádi, že prostě jsi šťastný, že máš přítelkyni. A měli jsme i to štěstí s tou přítelkyní se poznat. No, s Klárou. Je to tak, no. Vlastně... Prostě teď je to pravda, no. Je teď to pravda. Jste se spotil. Trošku malinko, no. Je to takhle. Proč jste holkám neřekl o tom, že máte přítelkyni, že jste zamilovaný? A to není týden teda jako? Není, no. Už je to delší dobu a... Myslím si, že to je vážný, no. Takže... Vlastně... Nevím, co bych jako řekl. No. Prostě prostě stydíte jim to říct, protože se bojíte, že jste se zamiloval a že to je neúcta k mamince? No, trošku, no. Že by to tak mohli vzít. Napadlo vás to někdy, holky, že byste to takhle mohli vzít? To nikdy, protože jako koukat 8 let na zhroucenýho taťku jako není úplně přínosný nám do života a tak prostě ta láska si myslím, že by byl tak jediný, co by ho zase posunulo žít.
Navíc já si osobně myslím, že to není neúcta k mamince, protože ta láska je, ta ve vás vlastně nezmizí, protože si ji připomínáte pořád a to jste říkali, že shodně, že vlastně maminku máte pořád. To je logický, takhle to prostě je. No, oni to popisovali jako, že Klára je fajn ženská, že jako vás mám moc ráda, že na vás netlačí, ale taky už by byla ráda, aby se některé věci tak nějak jakože upravili, zhmotnili. Jo, tak bavíme se o tom s Klárou, jak to bude dál a myslíme na budoucnost. Ale říkala, že byste se měl konečně vymáčknout před dcerama. No, tak teďka to tady máte pěkně naservírováno. S Klárou prostě žiju a budeme mít potomka ještě. A... Mm-hmm. V podstatě, teď to víte, no. No a holky pro vás mají ještě druhý dárek, protože ten potomek nebude jeden. Nebude jeden. Riko, to byste si měla vzít vy, že to budou děti dvě. Budete mít další dvojčata, no. Hezky jste si to zařídil v tom životě. No, jsem já nezařizoval. No, já myslím, že jste to zařizoval. Jako, jestli to nějak v tom pokolení, jako, že to se to přenáší. Třeba to budou kluci tentokrát. Teď jsem chtěl říct přesně tu stejnou větu. Jestli teda byste teďka, jako, aby to bylo vykompenzováno, jestli byste chtěli raději dva kluky, anebo jestli teda už jste naučený na holčičky. Mně je to jedno. Táta přestal mluvit. Mně je to jedno, jak hlavně, aby byli zdraví a spokojení. Tak. Nic neřešíme, jestli je to holky, kluci. Akorát budete mít hodně práce. Budete potřeba strašně moc peněz. Ne, tak já si myslím, Honzo, ve vašem věku ještě máte spoustu let před sebou a Klára samozřejmě taky, to je v pořádku, takhle to má být. Jsme se na vás trošku domluvili, protože Klára samozřejmě ví, že to na vás všechno vybalíme. A přiznám se, že jsme ji sem původně chtěli pozvat, ale ona říkala, že vašim dcerám nechce ukrást tátu v tomto okamžiku a že si vás mají holky vychutnat vlastně. No to. Sami. To je pravda, no, že si mě tady vychutnávají. Vychutnávají, myslím si. Ale zase je vidět přesně, která je která, jako jo, protože to je, Rebeka si to vyloženě užívá, Erika je zase ta, která teďka hlava do písku a ke knížkám a hurá. Už byste měli vymýšlet jména svých sourozenců. Víte o tom, že to budou vaši sourozenci? Takhle to je. Je to nepředstavitelný, neumím, jako nedokážu si to teď představit po tolika letech. To bude trénink na dospělost, no. Eriko. Protože jestli to tak ve vaší rodině půjde dál, tak bych se vůbec nedivil, kdyby až jednou vy budete stát na té cestě nastávající maminky, že taky budete čekat dvojčata. No. To je... Ne. To hodně štěstí. Prej ne. Prej. To snad. Radši ne. Tolik vnoučat ne naraz, jo? Lepší postupně. To říká ten pravej. Napřed dvě, potom čtyři, jasně. Tak tady byste měl potom ty vnoučata možná rovnou čtyři. Víte, já jsem rád, že to dneska končí s úsměvem a optimisticky a taky vám musím říct jednu věc a mám to říct já, nebo to řeknete vy, kde čeká Klára, že je u tety? Klára čeká u tety. U vaší švagrové, tak. Je mi to jasný, no. Abyste si tam jako rodina všichni konečně tak nějak jako se řekli. Sešli. Ano, známe se, máme se rádi a víme o sobě. A já jsem hlavně rád, že tam může být u ní, no, protože... Jenom se chci zeptat, jak dlouho si nám to chtěl ještě tajit, když už jsme u toho. No, v podstatě už byl blízko toho, abych vám to oznámil. To říká každý chlap, ale to je výmluva, holky. Kdybyste sem nenapsali, věřím tomu, že by to tajil, že by to bylo tak, jak v těch pohádkách, Tisíc a jednu noc vyprávěla a tak dál, taková vaše herezáda. By nám je přestalo, no, na každý pád, teda, když už je ten advent, jsme se rozhodli, že budeme našim hostům dávat dárky. Děkuju. Tak, to je pro vás. Děkuji. Děkujeme. Tak, ano, tam máte návod na život, jak se říká. Nicméně, hezký svátky, užijte si to, pozdravujte tetu, pozdravujte svoji lásku, vy pozdravujte svoji lásku a hlavně ji opatrujte. Třeba to budou dva kluci.
Přátelé, s vámi se pro dnešek rozloučím. Pokud jste ještě tu první adventní svíčku nezapálili, tak je ten nejvyšší čas. Mějte se moc hezky a pojďme si společně užívat následující dny, tedy ten zbytek letošního roku ve vším klidu, lásce, pohodě, zkrátka tak, jak to má být. Mějte se moc hezky.